Čau, já jsem David, trenér týmu Suba a jsem tady u dalšího Human Benchmarku. Jsem tady s Vaškem. Čau. A s Denem. Čau. Měli bychom teda beatnout Sakryho, já se na to moc necítím, ale doufám, že kluci to zvládnou. Když začneme, bych chtěl, že jsem se tady roz***al na schodech. Takže moje výsledky nebudou moc přesný, ale jdem na to. To není čas na formule teda, ale... Tak vylepšil jsem se na 182. Dobrý zlepšení trenéra. Já bych řekl, že já trenéra dobrý pádové. A to, že mě bydle vole se střel velkoby v CSku, ty vole, tak moc nevím, no. Až s tímhle bys nikoho netrpěl. Neměl ani říkat tohle čeho. Mazání zabírá čas. To nemusíš mazat, víš, že tam. Ne? Můžeš tam nechat to červený, ne? Pane trenére, proto ti jak trvá dlouho zapisovat ty zápisky? Kam jsi strašně urušel? Já jsem úplně v čouku. Jsi měl přijít z jiná látka, Packers do vintru. Mám ještě kyslíkovou plombu od něj. Už to klepneš, ne? Finish him, daddy! Tak jakožto carry týmu, určitě budu první, překonám určitě sacrifice, můj trenér pro mě určitě nebude výzva. A úplně tady z dominu. Boom. Neodklikni to hlavně. 184. Hele, na 2 hodiny spánku určitě dobrý. No to je za šárečko, tak o 5 milisekund vám míneš, já není moc dobrý výkon, pape. To byl kanon zrovna. Bomb it. Oh, he doesn't have double bomb and he loses cannon minion gold. 428. Já se nevím, jak se píše apostrof. No, nevadí. To nebude tím apostrofem. OK, no, tak zatím je to hodně vyrovnaný. Denny je zatím první, má 166. A já jsem si sem přešel užít jenom zábavu. Počítáte to někdo? Proti vyhodnotí po 5. 187. No vidíš? Máš horší reakční tady než já, ale... Taky jsi mladší, kámo. Z mojí zbraní se nesperuje, kámo. 442. Počkej, co? To jsem si tolik myslil. Jsi červená, ne? A ne, na kameře.
Hele, ber to takhle, Vašku, Honza měl 17. Počkej, fakt? Padesát jedna, no. Nic moc, kolik jsi měl ty? Nepamatuju. Já nevím už. 59. Aspoň vidíte, že já moc soloky nepíšu. Já tím behaviorčekem projdu, chlapi. To by mě zajímalo, jak projde velkým. Takže výhercem dnešní challenge je Denny, který měl 166 bodů, za ním je hnedka náš trenér David, který měl 163, já měl 135, ale zase jsem se to nejvíc užil. Do komentářů nám napište, koho chcete vidět v další nakonec na videu a proč je to zrovna sakra velkom. A když režie říkají, že nebudou, tak nebudou, tak třeba bude náš manažer Radek. Jestli bude manažer Radek, tak určitě sledujte.